Lidi, dneska pracuji v Mekáči. Ne, dělám si srandu. Teďka si zahráme oby, ale no. Zahrajeme si oby a já, pokud umřu, skončí video. Úplně nejlepší. Tak jdeme na to. Nesmíme chcípnout ty kukus. Vypadněte, týpky. Vypadněte. Pus, get out. Dejte mi druhý pokus. Dejte mi druhý pokus. Už se nezabiju. Nebudu ukončovat video tak brzo. A nebudu zapínat ani nový. Bych nepodváděla a nebudu dělat žádný střihy. OK? Abyste mě věřili. Nebudu vůbec na tohle klikat. No. Týpko, ty jsi tak blbá, kam to jdeš? No jo, aspoň, že jsi chcopla. Nice. Ty jsi Zuzka.cz? Ne, hlavně nechcopni. To jí to nesnáším. Nice. Jdem dál. Let asi. Asi. Aha, kolabilita asi, a v tom je led, a proč takovýhle dlouhý led? What the fuck? Ok. Nice. Jdeme si pro checkpoint. Jablo. 4 ko 357. Čo, jablo. Chcopla si jablo. První jsem tě četla, že jsi jablko. Co se mě robíš? Takže toto video musíme ukončit. Takže čau lidi. Ať se máte dobře a čau.